Čau, máme tady další video. Tentokrát je to pyrotechnika z obchodu. Konkrétně je to z obchodu Globus. A koupil jsem to tam, protože za tyhle peníze to nikde jinde nekoupíte. Pyropoint není špatná značka, jo? A dělá to celkem slušné efekty. Pokud vás zajímá, co to dělá za efekty, tak samozřejmě na internetu si zadejte název kompaktu a vyjede to tam na vás. Je to po salvě 6x6 stran a má to 720 gramů slože a ráže 30 mm. A mám 3, protože za ty prachy se to vyplatí. 399 korun. Zkuste si sehnat za tyhle peníze tuhle ráži a ještě k tomu vyuhlovanou, takže za mě bomba.